Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si vysvětlíme a ukážeme postup použití TV Ninovy věty. Jedná se o výpočetní metodu používanou v případech, kdy nás zajímá časový průběh proudu a napětí pouze na jedné součástce v obvodu. Je velmi užitečná především při řešení přechodových jevů prvního řádu. S touto látkou se setkáte v letním semestru v předmětu IT1. Použití této metody si ukážeme na zobrazeném schématu. Hodnoty prvků jsou uvedeny pod schématem a naším úkolem je určit proud protékající rezistorem R3. Alternativní název této výpočetní metody je metoda náhradního zdroje napětí. Je tomu tak z důvodu, že libovolně složitý lineární obvod můžeme nahradit reálným zdrojem napětí, jehož parametry určíme ze schématu, které analyzujeme. Obsahuje-li obvod nelineární součástky typu dioda, pak nelze tuto metodu použít. Jak již bylo zmíněno, při použití metody nahrazujeme obvod reálným zdrojem napětí. Ten se skládá z ideálního zdroje napětí a vnitřního odporu RE a k tomuto zdroji my připojujeme součástku, na které nás zajímá průběh napětí a proudu. Jak vidíme, tak se nám touto metodou náš obvod zjednodušil do nové podoby. Do této podoby lze zjednodušit libovolně složitý obvod. V tuto chvíli si ukážeme, jak zjistit hodnotu náhradního zdroje napětí a velikost jeho vnitřního odporu. Začneme výpočtem vnitřního odporu RE. Tento odpor zjistíme tak, že součástku, na které nás zajímá průběh napětí a proudu, což je v našem případě rezistor R3, ze schématu vynecháváme a nahrazujeme ji rozpojenými svorkami. Dále pak schéma zjednodušujeme tak, že všechny zdroje, které obvod obsahuje, nahrazujeme vnitřními odpory. V našem případě máme v obvodu pouze jeden zdroj napětí o nulovém vnitřním odporu. Schéma pro výpočet vnitřního odporu náhradního zdroje má tuto podobu. Nyní si pro účely výpočtu představme, že mezi rozpojené svorky připojíme zdroj elektrické energie. Nezáleží na tom, zda se jedná o napěťový nebo proudový. A vypočítáme odpor tohoto obvodu směrem ke zdroji tak, jak jsme zvyklí. V našem případě jsou rezistory vůči sobě zapojeny paralelně a tudíž vnitřní odpor RE náhradního zdroje napětí má velikost 13,33 ohmů. Nyní známe velikost vnitřního odporu RE a dalším krokem je zjistit velikost napětí našeho náhradního zdroje. Napětí zjistíme tak, že v našem schématu opět nahrazujeme rezistor R3 rozpojenými svorkami, mezi kterými zjišťujeme napětí. Můžeme si představit, že součástku nahrazujeme voltmetrem. Schéma se nám zjednodušilo do nové podoby a my potřebujeme znát napětí UE mezi svorkami. Toto napětí je zároveň na rezistoru R2 a zjistíme jej tedy pomocí napěťového děliče. V tuto chvíli známe velikost náhradního zdroje napětí UE a jeho vnitřní odpor RE. Vrátíme se tedy k tomuto schématu, které jsme si kreslili na začátku. V tomto obvodu je vnitřní odpor zdroje RE sériově spojený s rezistorem R3. Protékající proud rezistorem tedy určíme pomocí Ohmova zákona. V tomto videu jste byli seznámeni s výpočetní metodou náhradního zdroje napětí, též zvanou jako TV Ninova věta, a její použití bylo ukázáno na příkladu. V popisu videa naleznete odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstat. Děkuji vám za pozornost.